Tak já vás zdravím, dobré odpoledne. A protože tady máme profesionální tým kameramanů, tak nám to umožňuje, abychom se trošku prošli tady po firmě u nás, abyste si udělali obrázek, jak tady fungujeme. Obejdeme jenom část prostoru, protože celkově tady vlastně máme přibližně 6 000 m2 výrobních a skladovacích prostor. Ta budova je to vlastně bývalá kompresorovna šachty, takže je to budova asi 120 roků stará a některé prostory využíváme, některé jsme měli nájemníky, těm už jsme dali teď výpověď a vlastně probíhají rekonstrukce, takže teď si projdeme výrobu, zajdeme se podívat na expedici, pak bude kratoučká pauzička a my mezi tím vyběhneme do dalšího patra a chtěli bychom vám pak ukázat i ty rozestavěné prostory, které vlastně teď na nich pracujeme a budou hotové, bych řekl, na podzim letošního roku a pak, jak to bude hotové, zase můžeme natočit další videa. Tak já tady stojím vedle jednoho stroje, který je pro nás taky důležitý. My tady máme 2 lisy na lisování zastudena lisovaných olejů a to je projekt, který jsme chtěli zrealizovat už delší dobu a podařilo se nám to doklepnout v letošním roce. A zrovna tady tento stroj máme vyčleněný, lisujeme na něm olej z lněných semínek. To je vlastně taková tradiční olej v našich zeměpisných šířkách. Hlen se tady i pěstuje, my teda používáme bio lněná semínka. Je to vlastně relativně levný olej, ale mohli bychom určitě říct, že je to super potravina, protože on je fantastický z hlediska těch omega 3, 6, 9 nenasycených mastných kyselin. Má vlastně ideální poměr, tak jak má zdravá lidská krev. 3,5:1:1. Průměrný Čech nebo Slovák má ten poměr 0:20:1. Máme většinou lidí mají přemíru těch omega 6 kyselin, čili v tom je ten lněný olej dobrý. Je dobrý na zažívání, očistu trávicího traktu, čili výborný, levný, má jenom jednu významnou nevýhodu, že poměrně rychle stárne. Jo, většinou, co lidé znají lněný olej, kde kupují v obchodech, tak skoro vždycky on je žluklý, protože je starý. Málo kdy on vydrží déle jak 3 měsíce, potom už je hořký a už vlastně není vhodný ke konzumaci. Čili my ho tady vyrábíme úplně čerstvý, dokonce když se podíváte na e-shopu, tak za malinký příplatek dáváme super fresh garanci, kdy vlastně my ho vyrobíme až poté, co vy ho objednáváte. Takže přijde vám domů úplně čerstvý, lahodný, a vlastně pochutnáte si na něm. Takže ten se domnívám, že by mohl být úplně v každé domácnosti. Proces je jednoduchý, my semínka dáme do toho zásobníku a vlastně je to takový, jak je mlýnek na mák nebo na maso, vlastně tady pokrutiny jdou směrem ven a z boku nám odtéká ten zastudena lisovaný olej. Výhodou je, že tady ta technologie nám umožňuje dělat to za nízkých teplot. Jo, protože ty zastudena lisované oleje se sice jmenují zastudena, ale většina výrobců je dělá při teplotě 60, někdy i více stupňů. To už je hodně. My většinou to probíhá v rozmezí 38 až 45, 46 stupňů. Takhle na začátku je to většinou trošku méně, pak se to stabilizuje na nižší teplotě, takže i ty enzymy jsou potom zachovány. Takže toto je pro nás důležitý stroj a půjdeme potom se podívat i dál. Tady máme takový jednoduchý dávkovací zařízení, čili když plníme nějaké prášky nebo tabletky, tak můžeme to dělat na něm. Máme teď už objednáno několik celých pracovišť, takové už sofistikovanější dávkovací stroje, tak ty budeme mít pak během několika měsíců. Toto je vlastně taková míchačka, protože během letošního roku v těch příštích měsících začneme vyrábět novou výrobkovou řadu a to budou různé směsi superpotravin a vlastně ty budeme míchat tady na této míchačce. A jak jste viděli ten první stroj, který máme na výrobu toho lněného oleje,
tak tady na tom stroji vyrábíme jiné typy olejů, například černý kmín z černuchy seté. Mohamed o něm říkal, léčí všechny nemoci, kromě smrti, ale i hořčičný, který je lahodný jak do salátu, maséři ho milujou. A v celkově v naší nabídce máme přibližně 70 zastudenalisovaných olejů, ještě potom je uvidíme na expedici. A tady v této výrobní hale nemáme všechno, ale ten záměr té naší výroby byl takový, abychom byli nezávislí, abychom byli schopni si vyrobit prakticky cokoliv, co nás napadne, zpracovat, přetvořit. Či například toto je velice kvalitní kladivový mlýn, či když máme nějaké semínka, něco, co potřebujeme rozemlít, udělat nějaký prášek, takže můžeme to dělat i v různých jemnostech, nejsme závislí na někom, kdo by to dělal pro nás. A jak jsem zmínil, budeme dělat takové směsi super potravin, bude se to jmenovat Bevit Panacea. A vlastně toto je sušička. My budeme vlastně dělat takový speciální probiotika si vyrábět z tibetské kefírové houby. Už jsme si to odzkoušeli, funguje to velice dobře. Čili budou tam vlastně tyto přírodní probiotické látky veganské. Takže my si tady tu houbu namnožíme a vlastně tady můžeme nastavit v té sušičce 38 stupňů, vysušíme to a budeme to přidávat právě do těch super potravin. Tak, tato místnost je taky důležitá pro nás, je to vlastně chladicí místnost, takže některé suroviny nebo hotové výrobky dáme do chladáku tak, aby vlastně k vám se dostaly čerstvé, aby nebyly nějakým způsobem degradované, takže taky důležitá věc. A když se díváte vlevo vpravo, tak máme prostě zásoby semínek, které používáme. Máme tady i zásoby sladidel, protože do těch proteinů, jak jsme dělali z té první výrobní haly záběr, tak používáme buď karob, ten máme tady kousíček, z Kréty dovážíme karob, anebo používáme taky sušenou třtinovou šťávu, nerafinovanou. Jo, tady vlevo máme právě ty pytle s karobem, dovážíme ho z Kréty. Karob je příjemně sladký, jemně sladký, sladidlo, ale je to vlastně sladidlo, které je plné minerálu a živin a dokonce máme ho v bio a v raw formě, dělá se zastudena, vůbec při tom zpracování nemusí procházet nějakou vyšší teplotou do 42 stupňů Celsia, což je taky důležité. A teď přejdeme vedle na expedici. Jenom pro zajímavost, tím, že ty naše budovy jsou 120 roků staré, dokonce tady jsme teď v památkově chráněné zóně, všimněte si, že jsou cihlové zdi kolem plus minus 2 metry. Měli jsme tady dokonce pana statika, pana Renera, který taky je v Bevit partner, má kolem 80 let, je to špičkový statik, dělal šéfa tady BOKD celý život, tak jsem s tím obešel tu budovu, ať mi řekne svůj názor a pan Renner říkal, pane Černota, gratuluju, to je perfektní budova. Takže nejenom, že má ducha, ale i z hlediska statického a stavebního je to pevná, mohutná stavba. Tak, tady máme v tomto regálu skladujeme vlastně esenciální oleje směsi, protože často ty směsi mícháme z mnoha esenciálních olejů, z těch jednodruhových, někdy je to i několik desítek druhů. No a my si je takhle namícháme, někdy 5 litrů, někdy 10 litrů, někdy ještě více. No prostě předtím, než je plníme do lahviček, tak máme takhle namíchanou směs. Vůni bohužel zatím nemáme techniku, abychom přenesli až k vám, tak to třeba někdy příště, anebo přijdete osobně, anebo si koupíte náš nějaký olejček. Samozřejmě skladujeme ve skleněných. Někdy při přepravě, když to jde přes půl světa,
Někdy ty oleje se připravují prostě v nádobách, které jsou například hliníkových, ale jak to přijede, tak které je z hlediska skladování velice výhodné. Jo, takže dopoledne jste viděli, že jsme byli ve výrobě a tady máme různé typy právě těch proteinů, jak jsem zmínil, celkem jich máme 59. Ze Slovenska máme bioslunečnicový olej zastudenalisovaný ve dvou variantách, jeden klasický a jeden je deodorizovaný. Ten se často používá pro lidé, kteří si chtějí vyrobit sami svoji kosmetiku, anebo teďkom na jaře, když dozrávají bylinky, tak spoustu lidí si dělá svoje doma vlastní maceráty a často se právě používá ten slunečnicový olej, který je špičkové kvality, ale zároveň je velice dobrá cena. Vedle v té hale jste viděli, že máme karob, který je z Kréty. Mě osobně chutná nejvíc, zkoušel jsem karoby z různých míst Evropy, ale ten z Kréty je výborný. A z Kréty zároveň máme velice dobrý prémiový olivový olej. Řekl bych, jeden z nejlepších, co na trhu můžete najít, ale cena je jak v supermarketu. Takže velice dobrý poměr kvality a ceny. Oblíbený náš taky výrobek, jablečný ocet. Ten máme z Itálie v biokvalitě a taky je raw, dělá se za studena, nemusí projít vysokou teplotou. Hodně lidí si dá malou lžičku do vody ráno a popí, anebo do různých salátů a dalších věcí. Tady se můžete podívat, takhle skladujeme, co nám přichází ze světa kakaové boby. Většinou je to ze Střední Ameriky. A tady v tomto stroji, než plníme lahvičky, například tady jsou ty 100 ml, do kterých dáváme právě proteiny, tak je dáme do této pece a nastavíme 180-200 stupňů, a abychom je sterilizovali, aby byly úplně čisté. Ta budova má celkem tady v tomto místě 4 patra. Vzadu máme zase sklady, kde skladujeme esenciální oleje. Jsem rád, že jsme se předzásobili, čili máme mnoho tun esenciálních olejů skladem, takže teď zrovna v Indii jsou problémy, ten covid se prostě tak různé ty uzávěry tam panují, čili hodně firm je úplně zavřených, nelze objednávat, ale ty naše zásoby jsou na mnoho let, minimálně 2-3 roky bychom teďkom s většinou těch olejů byli schopni vystačit a nemuseli bychom ani dodávat. To je výhoda esencí, že když jsou dobře skladované, vydrží s mírnou nadsázkou, bychom mohli říct téměř neomezeně. Protože si vyrábíme olej z těch lněných semen, tak v našem e-shopu můžete vidět, že lněná semínka máme taky v nabídce, můžete si je koupit, ale i semínka z černého kmínu, fenugreek, řecké seno, nejrůznější produkty. Barley grass je vlastně mladý zelený ječmen, ale toto je zatím vlastně, není to z té šťávy, je to ten normální zelený ječmen, jenom rozemletý. V těch následujících měsících, nebo myslím, že do konce roku budeme s největší pravděpodobností mít i zelený ječmen ze šťávy. Ten má zase vyšší kvalitu, je sice podstatně drahší, ale mnozí z vás vím, že jsou zvyklí na ten zelený ječmen ze šťávy, takže taky se těším, až ho budeme mít. Tu naši nabídku doplňujeme i takové drobnosti. Tady třeba máme ty šungitové kameny, ty jsou taky výborné, někdo si je dá jenom do místnosti, já mám ve své kanceláři šungitovou pyramidu, anebo někdo si je dává do vody, jsou oblíbené. Ten zmíněný karob, o kterém jsme se bavili, vilka kora ze Střední Ameriky, kočičí dráp, jo, to jsou všechno adaptogeny, super potraviny, které můžete používat pro mnoho účelů. Jinak ty proteiny, mnozí z vás zaregistrovali, že jsme v těch posledních měsících udělali drobné změny, asi u 12 z nich byly hodně hořké a
i tak ta velmi hořká chuť chutnala možná 10-20% lidí, tak jsme udělali mírnou úpravu, tak aby v té nabídce už nebyly ty velmi hořké, ale jenom tak jemně hořké. A ty věci, které právě způsobují vysokou hořkost, to může být ten kočičí dráb nebo ashwagandha z Indie, tady tyto bylinky, tak jsme objednali, už teď máme vyrobenou linku, automatickou linku na výrobu kapsulí a z těch budeme vlastně vyrábět ty kapsule, které člověk spolkne a vlastně tu hořkost vůbec necítí. Určitě jsme jedním z největších, ne-li největší v Česku a na Slovensku dodavatel aroma difuzéru, že taky je to velice dobré spojení, esenciální oleje a aromadifuzér. Doktor Želínský říká, ne v každém domě, ale v každém místnosti by měl být difuzér. A obzvlášť na začátku je to i velice bezpečný způsob. Jo, lidé by měli nejdříve si otestovat vlastní tělo, bezpečnost na prvním místě, abychom neublížili nikomu ani sobě. A vlastně ten difuzér je bezpečný. Dá se tam půl deci vody, 5 kapek, 7 kapek a vlastně může si každý inhalovat během pár minut, je to v krvi, ty esenciální oleje a začínají pomáhat, harmonizovat prostředí v těle. Nechci všechno. Máme i sušené plody, oblíbené fíky. Toto je novinka, to jsou vlastně višně, sušené višně, z Turecka máme rozinky, v nabídce je toho hodně. Řekl bych, jeden z nejkvalitnějších aloe vera na trhu, dokonce v biokvalitě, prášek. Tady bych chtěl jednu věc zdůraznit. Já jsem si analyzoval hodně aloe verace na trhu. Mnozí výrobci uvádějí, máme 100% gel, ale z těch mých analýz vyplynulo, že by tam měli napsat, máme 100% gel předtím, než jsme ho naředili. Většinou je to 10%. A my máme prášek, když se vyrábí prášek z nějakých bylin, tak většinou to usušení se dělá v poměru 10:1, 12:1, 14:1, že potřebujete 12 kg bylin a uděláte s ní 10 kg prášku. Ale u aloe vera ten poměr je 80:1, 100:1. Jo, že ten gel, mluvím o tom gelu bez těch šlupek, ty obsahují aloin, ebonid a ty nejsou vhodné pro naši výživu. Takže kilo toho našeho prášku, abychom vyrobili, tak muselo být použito 80 až 100 kg toho gelu. Čili je to velký koncentrát a když si to pak přepočítáte i finančně, tak je to úplně jedna z nejvýhodnějších věcí. Dobrá na výživu, můžete si přidat do nějaké kaše nebo sníst, zamíchat s rostlinným mlékem například, ale ženy ocení, když si udělají pleťovou masku, nebo prakticky do různých kosmetických výrobků se dá přimíchat aloe vera. Chlorela, spirulina, to už jsou naše stálice. Co máme novinku, teďkom chvilku, to nás inspirovali Štěpán a Melanie. Vedle té chlorely pyrenoidosa máme i chlorelu vulgaris, tu divokou. Někteří lidé preferují právě tu vulgaris. A co nám naši partneři řekli, jsme pravděpodobně jediní v České republice, kdo mají v nabídce i tuto chlorelu. Pro některé lidi je jim více chutná a berou ji, že je lépe stravitelná. Takže máme ji už i v naší nabídce. Velkou skupinu a čím dál tím oblíbenějších našich výrobků tvoří přírodní kosmetika, Bevit Holistic Cosmetic. Naše kosmetika, tak jak všechny naše výrobky, je taková, že nemáme žádné syntetické látky, čistě jsou to jenom směsi zastudenalisovaných olejů, směsi esenciálních olejů a my používáme ještě extrakty z pupenu, které právě sbíráme tady z podůří Beskids z Královy hory. Zastudená, jenom máme speciální svůj způsob, jak je zpracováváme a v raw kvalitě taky. Takže tady zrovna držím oční sérum. V jednom výrobku masku, co máme, tak tam je i dračí krev, která často bývá označována v literatuře jako univerzální lék. Tak. Tady jsou připravené taková pohotovostní zásoba olejů, které půjdou do expedice. Například velice oblíbený bio olej z konopný.
Zrovna teď jsme objednávali z Rumunska asi 3 tuny tohoto oleje. A vedle mám olej, který vyrábíme vedle, zmínil jsem ho, ten černý kmín. Ten černý kmín oblíbený jak pro jídlo, denně si dát lžičku, anebo Kleopatra ho používala jako kosmetiku. A tady v této lednici máme před expedicí esenciální vody. Možná, že máme nejširší nabídku v České republice, některé jsou biocertifikované, některé nejsou bio. Tu z kadidla a z mirhy vyrábíme přímo tady u nás. Našli jsme si takový svůj způsob, kdy se nám podařilo vlastně z těch pryskyřic vydestilovat takovou hustý destilát, bych to nazval. Měl jsem pár telefonátů, že to je nějaké divné, že to není úplně čisté a reagoval jsem na to. No to je právě ta velká výhoda, že je to výživná záležitost, čili někdo používá i vnitřně, že si dá prostě na podporu organismu, ale hodně se ty esenciální vody zároveň využívají v kosmetice, že si použijeme na obličej nebo na výživu vlasu, skalpu, pokožky hlavy. A myslím, že esenciální voda z růže, ještě jsem se nesetkal s někým, kdo by řekl, to mi nesedí. Prostě to je nádherná věc a jednoduchá kosmetika. A ještě tady bych vám chtěl ukázat jednu věc. Tady máme právě zase pohotovostní zásobu těch zastudenalisovaných olejů, je jich kolem 70, jo, avokádový olej, mrkvový olej, malinový, šípkový, prostě bodlákový, třezalkový, třešňový a tak dále, je jich hodně. Někteří preferují, když si koupí už naši hotovou, tu holistickou kosmetiku, a někteří lidé mají chuť si vyrobit vlastní kosmetiku, tak to je právě ideální záležitost. Jenom chce to jediné tajemství, potřebujete si vybrat takovou kosmetiku, takové oleje, které budou sedět vaší pleti. Takže je to možná trošku o tom experimentovat, zkusit, co vám sedí, co vám nesedí, smíchat ty věci dohromady, ale vyzkoušíte si jich třeba z 5, 10 a jak najdete to, co pro vás je ideální, tak vlastně budete mít levnou a jednu z nejkvalitnějších kosmetik na světě. Tady potom máme stoly, když objednáte nějaký balíček, tak tady naše parta v expedici vám balíček zabalí a přijede balíček k vám. Myslím, že i v tom celkem máme velká naše výhoda, že všechno máme skladem a prakticky, teď jsem se díval, průměrná doba dodání od objednávky je 27 hodin u nás, takže něco málo nad jeden den a už to jde odsaď pryč. Takže nepatříme mezi dodavatele, kteří by měli prázdné sklady, jenom něco se snažili zprostředkovat. Jsou to naše výrobky, my je máme tady ve velkých množstvích, v tunách, prostě ve velkých mnoho kusů a expedujeme co nejrychleji, co je možné. Teďko my se přesuneme, půjdeme o patro nahoru, kde, jak jsem slíbil, jak jsem zmínil, máme vlastně ty rozestavěné, nebo ta rozestavěná část, kterou teď spravujeme, renovujeme, ale říkali jsme si, že i to by pro vás mohlo být zajímavé nakouknout do toho, jak se věci tvoří a jak pak budeme vysílat třeba na podzim, tak možná, že už ty věci budou dokončené. Takže tady z tohoto místa je to v tuto chvíli všechno. Tak, my jsme mezi tím se přesunuli do dalšího patra. A dřív než se pustím do dalšího výkladu, přišel mi od vás dotaz, je možné navštívit váš provoz osobně? Už jsem to již zmínil, každé úterý v 16 hodin děláme, pokud nebudu někde na cestách, ale teď v poslední rok to moc nebylo, čili v úterý, téměř každé úterý jsem tady, radši si to ověřte, a děláme den otevřených dveří, čili od 4 do 5 hodin je možné navštívit nás tady přímo a v 5 hodin potom v zasedačce dělám přednášku, pokud zase to umožňují daná situace. A výhoda je, že u nás máme většinu vzorků, čili můžete si očichat esenciální oleje, vyzkoušet věci, co máme a vlastně pokládat mi potom i otázky. Takže to je k tomu dotazu. A tady v
této hale bude během pár měsíců už právě ta linka na výrobu kapsulí a další stroje. Koupili jsme si takovou plošinu, nůžkovou, nebo jak se tomu říká správně, která dokáže se zvednout až do výšky 19 metrů, že ta budova je velká tady, takže můžeme s ní opravovat a rekonstruovat ty vnitřní prostory, ale i fasádu a ty vnější. Takže tady jsme v posledních měsících pracovali kompletně, náš tým, vlastně, protože jsme i malá stavební firma, jsme předělali střechu, naimpregnovali ty dřevěné části, zaizolovali, udělali jsme vnitřní obklad, už se tady tahá elektřina, dali jsme nové plastová okna a já věřím, že jak tady přijdete někdy v tom říjnu, tak už tady budou pracovat stroje naplno a vyrábět produkty právě pro zdraví a pro vás všechny. A můžeme se zase projít a zajít podívat do těch vedlejších prostor. Tady ty dvě místnosti vedle, tady už máme i tu elektřinu nataženou, pracujeme na stropech, tak tady se bude dělat přírodní kosmetika. Máme objednány už na cestě stroje, například 100-litrový vakuový mixér a další. Budeme dělat různé tuhé krémy, takže už se na to těším, až potom tu nabídku zase rozšíříme. Výhodou, že si děláme tady ty věci sami, je, že si je uděláme přesně tak, jak chceme. Za pochodu některé věci můžeme i upravit. Kromě té elektřiny my si všude rozvádíme i plyn, teda vzduch, stlačený vzduch, protože některé stroje vyžadují právě i napojení na kompresor. Vzadu v té místnosti jsme udělali úplně novou kotelnu a teď přejdeme do té vedlejší budovy. Ta je taky zajímavá v tom, a já vám to řeknu radši až na místě. Měl jsem tady návštěvu, je to asi 2-3 týdny, takový mladý muž a já jsem mu vysvětlil, že toto je místnost, kde kdysi byli havíři. Tady to byla šachta Michálka, ona skončila už v 60. letech 20. století a vysvětlil jsem mu, že to byla šatna, že nahoře jsou ty kolečka a ti havíři, jak přišli ráno do práce, tak se převlekli do pracovního a to svoje oblečení si vytáhli na řetízcích nahoru. Ale myslel jsem, že to je všeobecně známo, jak tak toto fungovalo a ta mladší generace už toto vůbec neví, tak vlastně je pravda, že tady na Ostravsku ty šachty se všechny zavřely, už je to asi 30 let, takže ne každý si uvědomuje, že jak to tenkrát všechno fungovalo, takže tady toto předěláme a zase budou tady sklady, budou tady potom šatny, a sociální zázemí a zajímavá je ta místnost vedle. Za chvilku tam dojdeme. Měl jsem tady vlastně architekta, který nám pomáhá to řešit a on, jak viděl tu místnost, což budou s ní sklady, tak potom už tam tomu prostoru neříkal jinak, než že to je chrám, že půjdeme do chrámu. Tak pojďte se mnou do chrámu teďkom. Tady výška po střechu, nevím přesně, tam může být opravdu až v tom hřebeni nějakých 18 metrů. Nedokážu vůbec odhadnout, jestli dokážeme přenést trošku atmosféru tady tohoto prostoru, ale taková jemně posvátná atmosféra, jak je v kostele, tak hodně lidí to tady tak vyciťuje. Toto nás čeká až potom ten rok 2022, i když okna už začínáme měnit. Během 2 měsíců bude podstatná část oken už tady v té vedlejší místnosti vyměněna, takže a tady budou vysoké regály, kde bude naše zboží. A takže z této místnosti je to v tuto chvíli všechno.